Druhý pilíř penzijní reformy má za sebou 2 měsíce ostrého provozu. Jak je úspěšný? To je moje první otázka na Petra Zámečníka, šéfredaktora Fincentru Media. Ahoj. Ahoj. Druhý pilíř zatím příliš úspěšný není. Řádově uzavírají penzijní společnosti 100 smluv denně, což není mnoho, vzhledem k tomu, že Česká národní banka ze zákona může odejmout licenci penzijní společnosti, která nezíská do 2 let 50 tisíc účastníků. Jaké jsou důvody, proč právě o ten druhý pilíř není zájem? Tak ty důvody jsou především na straně nastavení toho druhého pilíře. Lidem hodně vadí, že nemohou z penzijní společnosti vystoupit, pokud se jim nebudou líbit výsledky, nemohou se vrátit pouze do prvního pilíře a navíc musí platit navíc 2% ze svého příjmu, což je také odrazuje. Kdyby bylo možné, aby aspoň tuto část, kterou lidé naspoří navíc, si mohli v době odchodu do důchodu vyzvednout jednorázově, pak by zájem o penzijní systém, o druhý pilíř byl mnohem vyšší. Přece jen, kdybys měl ukázat na konkrétní skupinu, konkrétní profil člověka, pro kterého ten druhý pilíř dává smysl, kdo by to byl a jaké musí mít příjmy? Tak čistě podle propočtu, bez ohledu na nějaké politické riziko nebo na budoucí vývoj prvního pilíře, se druhý pilíř vyplatí všem lidem, kteří mají vyšší příjmy, řádově od 17, možná i 15 tisíc v závislosti na věku, a všem mladým lidem, kterým je do 35 let, tak se vyplatí bez rozdílu. Druhá otázka jsou rizika, která jsou s ním spojena, zejména riziko politické, neboť opoziční sociální demokracie již mnohokrát oznámila, že jakmile získá politickou sílu, tak druhý pilíř zruší. Hodně lidí se snaží porovnávat první s druhým, druhý za třetím. Kdybychom začali postupně, kdybychom měli porovnat druhý s prvním pilířem, co je plus, co je mínus a jestli vůbec ten první pilíř dává smysl dneska? První pilíř rozhodně dává smysl. Je to, řekněme, jistá stabilita. Byť příjmy z prvního pilíře, respektive důchody přiznané z prvního pilíře, postupně klesají. Byť to není dáno zákonem, není to příliš vidět, ale každoročně příjmy z prvního pilíře klesají. Druhý pilíř má oproti prvnímu jednu nevýhodu, a to je investiční riziko. Lidé musí zvážit, jakou míru rizika jsou ochotní akceptovat a podle toho si vybrat správný podílový fond, správný fond, do kterého zainvestují. Když porovnáš teda druhý se třetím, pro koho je výhodný ten třetí? Třetí pilíř je výhodný pro každého, kdo by chtěl investovat své peníze na důchod, odkládat si peníze na důchod. Má samozřejmě jisté nevýhody oproti tradičním investičním příležitostem, zejména v podílových fondech, což je menší počet investičních příležitostí, ale má i své výhody, například státní příspěvek a státem limitované náklady, které jsou výrazně nižší než u srovnatelných investičních příležitostí v podílových fondech. O penzijní reformě jsem si povídal s Petrem Zámečníkem z Fincentru Media. Díky a brzy na viděnou. Děkuji a těším se na shledanou.